místě. No, určitě se vám teď můžu chvíli věnovat, samozřejmě, to je moje práce. No tak povídejte, abych mohla lépe zacílit vaši dovolenou, co vás sem přivádí, co vás láká. Takže takhle impulzivní rozhodnutí, dobře. Šel jste kolem, uviděl jste naši výlohu s aktivními nabídkami, takže vás lákají spíš nějaké last minute zájezdy, zítra letět někam na pláž. Dobře. Dobře. Já si budu psát poznámky, pak to zadáme do počítače, uvidíme, co nám z toho vyjde. Dobře, takže nemáte zatím žádný představy, je to takový impulzivní rozhodnutí. Dobře, tak mi povězte, uděláme to ze široka. Kdo by měl jet na dovolenou? Vy sám, nebo ve dvojici, nebo s rodinou, nebo s širokou rodinou? Dobře, rozumím. Tak a co vás je časové možnosti, nebo vaše časové představa vaše? Tak jestli si chcete skutečně odpočinout, tak se říká, že je potřeba alespoň 10 dní až 14 dní, dokud se opravdu z dovolené netěšíte domů, aby vaše tělo a mysl dokázala opravdu relaxovat, vypnout a uvolnit se a odpočívat. A samozřejmě takové časové možnosti nemáme každý, to je logické. A ono samozřejmě jde o to, jestli chcete zažít, udělat překvapení, jo, zažít třeba jeden den, jo. Dá se to taky po České republice vymyslet jeden den, nějaký aktivní nebo naopak odpočinkový překvapení s nějakou návštěvou nebo kulturní akcí, jo, takže jednodenní zájezdy po České republice určitě bych vám taky mohla doporučit, ideálně dál časově eurovíkendy nebo prodloužené víkendy nejen v České republice, ale i v Evropě, po Evropě. Tam se přece jen vyplatí to, že je to menší vzdálenost na překonání a tím máte víc času si užít v té konkrétní destinaci. Určitě. Ohledně té Evropy a potom záleží, teď máme jaro, přelom léta, máme krásné počasí, co by vás přesně lákalo, nebo které už destinace jste navštívili. Jestli hledáte spíš turistiku a kulturu, historii, nebo naopak romantiku ve dvou, soukromí, nebo aktivní dovolenou, jako chození po horách, turistika a podobně. Rozumím. Severský státy stojí za návštěvu. Irsko, Anglie, Finsko, Island. Island je velice zajímavá země. To určitě v naší nabídce taky můžeme dohledat. No, ohledně romantické dovolené bych vám doporučila určitě Itálii. Tam se snoubí nejen romantika, ale právě dotek historie. Jako například Řím, Florencie, Miláno. Je pravda, že takové ty větší města bývají větším tahákem pro turisty celého světa, ale v naší cestovní kanceláři vám vše užijeme na míru a připravíme tak, abyste nikde netrávili čas ve frontách a stresem a podobně. Dokážeme vám připravit dovolenou přímo na klíč vám, buď přímo se speciálním průvodcem, který se bude věnovat pouze vám, nebo průvodce, který všechno za vás zařídí a ani o něm nebudete vědět. Takže byste raději jeli sami, a nebo preferujete třeba skupinu, nebo by vám spíš nevadila třeba skupina. Máme i zacílené různé dovolené, různé skupiny, jak třeba věkové skupiny, nebo s různými benefity, jako například pro singles, že potkáte další lidi se stejnou zálibou, to jsou většinou spíš takové ty delší poznávací zájezdy. Já
nabízíme, spíše v nabídce nabízíme v zimních měsících. Teď v létě vlastně to trošku proti sobě tyhle destinace, přesně tak. Ještě než se do toho dále ponoříme, řekněte mi, upřednostňujete nějakou dopravu, jestli svojí vlastní automobilem, nebo naopak s námi letecky, nebo se dá taky kombinovat, nebo chcete opravdu něco dobrodružného, jako je to třeba vlakem, kombinace, loď, autobus. Dobře. Dobře, takže máme nějaký časový rámec. Ještě mi řekněte, kdybyste chtěli jet, když je to takové impulzivní rozhodnutí, jste schopni odjet teď v blízké době, nebo hledáme nějaký časový horizont. Dobře, těhle můžeme dát víc variant a uvidíme, co nám vlastně vyjde z počítače v nabídce. Určitě. Dobře. Tak a finálně ještě bych potřebovala vědět vaší finanční rozvahu, kolik do toho chcete investovat. Dneska se dá opravdu, řekla bych, v různých destinacích najít i opravdu zajímavé cenové nabídky. Dobře, na jednu osobu. Dobře, tam se pak dají najít různé slevové možnosti v naší nabídce, nebo kombinace různých, ono jde taky o to, jak najdeme tu dopravu, různé kombinace letenek a různé speciální nabídky hotelů a podobně. Dobře, tak ohledně ubytování. Takže hotel a nebo soukromé ubytování. Má to samozřejmě své výhody i nevýhody. Hotel můžeme dohledat i menší hotýlek, kde opravdu může být ve finále pár desítek lidí, ale samozřejmě jsou i řetězce, kde můžete potkat stovky lidí. Ale zase takové obrovské řetězce nabízí svoji škálu vlastně využití volného času. Často tyto řetězce bývají v destinacích, kde není třeba úplně bezpečné vycházet ven z rezortu, a tak nabízí vlastně to, že užijete si tu dovolenou přímo v tom jejich rezortu za jejich zdmi plnými doušky, jo, že tam je veškerá vybavenost, která by vás mohla na dovolené zajímat. A naopak ty menší hotely, nebo využíváme i různé pronajímatele ubytování. Můžete bydlet třeba u nějakého místního člověka v jeho apartmánu, on vás tam provede, všechno vám vysvětlí a je to mnohem vlastně víc se dostanete do té místní kultury, víc nasajete, víc zaplujete s místním průvodcem nebo s místním pořizovatelem toho ubytování. Jo, záleží samozřejmě na té destinaci. Úplně chápu, že někdo chce více soukromí a někdo zase chce mít všechno na klíč, už hotové, přijet a jenom si lehnout a číst knížku a užívat si. All inclusive, přesně tak. Ohledně stravování. Chcete využívat místní kuchyni s tím, že si sami budete vybírat restaurace. A my vždycky v každé destinaci máme své pedekry, své doporučení, své průvodce, kteří vám můžou doporučit místní restaurace, abyste nešlápli vedle. Přeci jen v těch turističtějších destinacích se může stát, že jsou restaurace spíš mířené pro turisty, ale my vám dokážeme poradit, kde najít ty místa, která jsou opravdu místní a ani vás nestojí třeba tolik peněz, abyste nenaletěli jako turista. V některých destinacích se člověk musí dávat opravdu pozor. A nebo naopak, někde v hotelu all inclusive, kdy má
chovat, jaké používat třeba hygienické potřeby, které si je potřeba předem zakoupit, případně v dané destinaci vás zase náš delegát vám pomůže cokoliv zařídit. Je vám nápomocen 24 hodin denně a ono, to si, nebo abych to ještě takhle dořekla, když v té dané zemi dostanete nějakou chorobu, jak říkám, v některých těch zemích se tomu hůře dá vyhnout, tak vám místní naše delegátka pomůže, zprostředkuje nákup léků v místní lékárně. Jsou to většinou právě ty léky, medicíny, které v té dané zemi na ten daný problém perfektně fungují a nedají se zakoupit u nás, protože u nás nejsou běžné. Rozumíme si, právě ty dané bakterie a podobně. Takže chápu, že si tím nechcete zkazit dovolenou, ale opět můžeme to zadat do parametrů a některé ty destinace jsou tím prostě známější a v některých destinacích se dnes už nemusíte vůbec bát. Opět jde o nějakou kvalitu těch hotelů nebo těch resortů, kteří oni samozřejmě chtějí, aby ta kvalita byla co nejvýš, aby k ním klienti stále rádi jezdili a vraceli se. Takže i tenhle hygienický standard se zvyšuje. Ale pokud se nějak náchylnější k nějakým problémům, tak je určitě lepší tomu předejít a rovnou tu destinaci třeba vynechat. A když říkáte, že tuhle destinaci jste již navštívili, je něco, čemu se máme úplně vyhnout, nějaké zemi, která vás vyloženě neláká, nebo kde už jste byl a nechcete tu cestu opakovat. Chápu. Dobře. Rozumím. Úplně chápu některé ty kultury, chápu, že vám nemusí být blízké a nemáte potřebu je navštívit. Samozřejmě. I ohledně bezpečnosti. Je pravda, že některé ty destinace jsou vyhlášené zloději. A opět vám naše delegátka vše vysvětlí, poradí různé triky a jak si ty věci chránit. Jo, když budete v nějakém resortu, tak se nemusíte bát, oni opět hlídají si tu bezpečnost, aby se k ním klienti stále vraceli, ale pokud jedete víc na vlastní pěst, víc prostě po své ose, tak je potřeba v některých zemích se opravdu dávat si na ty věci pozor. Ale v dnešní době internetu není tak velký problém velmi rychle zablokovat veškeré platby, karty a podobně. Jo, a získat třeba některé ty prostředky ukradené zpět. Dobře. Dobře. Ještě pokračujte, kdyby vás ještě něco napadlo, tak určitě ono se to nezdá, že přijdete, že je vám jedno, kam pojedete a nakonec docela dost preferencí máme na papíře. Rozvahu. Máme vytipované nebo vyselektované nějaké destinace. Ono se to hodně skloubí s tím, jaký typ té dovolené chcete. Jo, že třeba chcete ležet opravdu 3 týdny u moře na pláži, anebo to chcete skloubit i s nějakou turistikou, anebo chcete vyloženě poznávací zájezd. Takže všechny tyhle ty preference mám napsané. Dobře. A ještě mi řekněte náhodou nějaký pejsek nebo někdo, kdo by s vámi chtěl jet. Případně naše cestovka nabízí zajištění psího hotelu v době vaší dovolené. Dobře. Já se ptám, protože nezdá se to, ale dnes hodně lidí má takhle čtyřnohé mazlíčky a přece je to věc, na které záleží, když toho pejska nebo zvířátko máte rádi. Dovolené zajistit. Tak. Předpokládám, že byste ten zájezd chtěli celý pojistit v případě toho, kdybyste třeba nemohli jet. Takže od nás zajistit i kompletní pojištění proti stornu, nebo proti samozřejmě máme pojištění, která jsou daná zákonem,
proti úpadku naší cestovní kanceláře, to je samozřejmostí. Tak pokud by vás některé tyhle věci ještě zajímaly, tak je najdete na našich webových stránkách, ale nejspíš naše jméno, naše cestovní kanceláře dobře znáte, protože jsme jedna z největších cestovních kanceláří. Dobře, tak ano, pojištění. Prosím, jenom minutku vydržte, já veškeré informace zadám do počítače a vyselektuji pro vás tu nejlepší dovolenou. Prostě krásný třeba procházky nebo jiná místa k navštívení.
letiště a večer se dostali domů, abyste druhý den mohli jít do práce prostě bez větší únavy, ale odpočinutí a plný zážitků z Itálie. Tak stravu jsem nechala vlastně bez stravy zájezd, takže si stravu zajistíte sami, vyberete si restaurace nebo si nakoupíte. V apartmánu je i krásná kuchyně, jak vidíte na fotografiích. Ten apartmán má jednu ložnici, koupelnu a krásný obývací pokoj s jídelnou. Ano, je tam televize, která je chytrá s internetem propojená, takže tam jsou různé, jak tady čtu, aplikace jako Netflix, HBO a podobně, které ten majitel v tom apartmánu nabízí volně k dispozici. Jak vidíte, i má tento byt krásný pokoj s výhledem na město a zároveň má klimatizaci, abyste se tam prostě zbytečně nehráli, protože v Itálii je to jeden z velkých problémů. V létě bývají ty města většinou vyprázdněná, všichni tráví čas u moře, někde v přírodě. Takže to je jedna možnost. Tady vlastně vidíte cenovou nabídku a dá se to různě dál upravovat, jo, včetně pojištění a podobně, jak už jsme si řekli. Tak, druhá nabídka. Máte k tomu ještě nějaké otázky? Dobře. Tak, druhá nabídka. Tak, odlet za 2 týdny ve středu. Bohužel tady máme letecké čártry, které lítají nejvýhodněji pouze středa, takže takhle uprostřed týdne, ale s návratem v neděli. Takže je to trošku, ano, jak říkáte, trochu kompromis, ale máme to tady a uvidíte, jestli to třeba pro vás nebude ta vhodná volba. Odráží se to v ceně té letenky celkem znatelně. Jo. Takže tento čártr ve středu a letělo by se po obědě ve středu. Ještě to ověřím. Tak. A letělo by se do Paříže, jak už vidíte tady na obrázku. Paříž na jaře je nádherná. Asi nemusím k tomu víc říkat, což v Paříži se dá navštívit, jako Louvre, Eiffelová věž a podobně. Tím, že jsme si vlastně vyselektovali nějaké ty kulturní zážitky, tak je to určitě jedna z zajímavých destinací, kterou jste zatím, jak chápu, nenavštívili. Ale samozřejmě je to město i plné zeleně a dá se tam určitě najít i klidnější destinace, výborné jídlo. Ale to v Itálii taky jsem trochu opomněla, ale Itálie je také vyhlášena výbornou stravou. Tak, Paříž, odlet ve středu po obědě, návrat v neděli. Jak vidíte, ta cena je naprosto fantastická. Tak tentokrát ale nemáme ve výběru soukromý apartmán, protože s tím ve Francii bývá trošku problém. Bývá to komplikovanější pro klienty, kteří neovládají dobře francouzštinu. Ten národ je přeci jen... Ty Francouzové jsou trochu specifičtí, často se stydí mluvit anglicky, takže proto jsem pro vás zvolila takový malý soukromý penzionek na okraji Paříže. Jak říkám, je to na okraji Paříže, ale je v blízkosti letiště. To je veliká výhoda. V Paříži disponuje více letiště, ale tady máme teda dokola letiště a v blízkosti není to úplně u letiště ten penzionek, to se nemusíte obávat, ale je to na té vlastně linii přímo do centra a na metru. Takže jakmile vy přiletíte někdy kolem 3. hodiny, tak už kolem 3:30 budete ve vašem penzionu, kde vás přímo ubytují, tak to odpoledne. No, to jsem zapomněla zmínit u té Itálie. U toho Milána vy přiletíte někdy kolem, teda dostanete se do centra někdy kolem 10. hodiny. Samozřejmě v tom apartmánku vám můžeme zařídit přednostní check-in, dřívější check-in, abyste nemuseli čekat a už si tam můžete minimálně nechat zavazadla, případně se ubytovat dříve, to všechno nabízíme. Tak, ale vraťme se k Paříži. Takže vlastně po vašem příletu sednete na metro, všechno vám opět vysvětlíme, připravíme v itineráři vašeho zájezdu. Dovezete se přímo do penzionku, který je opravdu pár metrů od
metra. A potom už můžete na stejné lince metra nasednout a dostat se přímo do srdce Paříže. Tak Paříž je taky známá svou módou, nákupy a podobně. Řekla bych, že trošku jsou na tom v tomhletom otevřenější než ta Itálie. Paříž je prostě takové kultovní fashion město. Tak. Jakmile byste vybrali jeden z těch zájezdů, tak bychom si specifikovali itinerář, co v tom městě chcete vidět, aby jsme vám zařídili vstupenky přednostní vlastně s časem, kdy abyste nemuseli stát fronty. Jo, to jsem ještě měla asi říct, abyste věděli, že tohle všechno pak se tím nemusíte vůbec trápit. A samozřejmě v těch destinacích jsou i různé takové ty výletní lodě po Seině, třeba v Paříži, nebo výletní autobusy Hop-Off. Jo, takový ty autobusy, které zastavují po centru a můžete si kdekoliv vystoupit a nastoupit. A další prostě široká škála té nabídky v těch daných destinacích, kterou můžete a nemusíte využít. Tak a v tomto penzionku jsem si dovolila vám zvolit polopenzi, protože tento penzionek je vyhlášený svou restaurací, kterou vede rodina majitelů penzionu a přímo i kuchař je z té rodiny. Jo, je to tam opravdu vyhlášená restaurace, která patří k penzionu. Můžete tak využít neuvěřitelnou nabídku jejich pokrmů v rámci svého ubytování za výbornou cenu. A jo, takže to jsem vám takhle nastavila polopenzi, případně to můžeme upravit, doporučovala bych minimálně ty snídaně využít. Tak, dobře. Tak, ještě by vás něco tady k tomu zájezdu zajímalo. Dobře. Ještě jsem se chtěla zeptat ohledně zavazadel, jo. Takhle, když se jedná o ty eurovíkendy, prodloužený víkendy, tak většina lidí zvládne jet jenom s kabinovým zavazadlem. Tohle je cena s tím kabinovým základním zavazadlem, které si berete přímo na palubu. Má svoje regulace. Určitě víte, že nesmíte brát tekutiny do letadla, pouze dané balení a podobně. Pokud by to pro vás bylo limitující, tak stačí říct a upravíme tu nabídku pak i třeba s tím jedním zavazadlem do toho zavazadlového spodního prostoru. Tak, pojďme se podívat na třetí nabídku. Tak, třetí nabídka je s odletem zítra. Zítra v 8 ráno odlet z letiště Václava Havla v Praze. A bohužel je tam ale jeden přestup. Je to přestup přes Vídeň. Je to tak. Tak, a jak vidíte, možná vás tahle destinace trošku překvapí. Já jsem ji zaradila do nabídky, protože jsem si říkala, že třeba i taková věc vás nenapadla, ale může vás oslnit teď. A je to Dubaj. Přesně tak. Tak, Dubaj je úplně jiná destinace než zmiňovaná Itálie nebo Francie. Je to město pokroku, velice moderní, neuvěřitelná architektura, infrastruktura. Přesně tak. Je to město, které určitě stojí za návštěvu a vzhledem k těm parametrům, které jsme si tady vyselektovali před chvílí, je to jedna z opravdu zajímavých destinací. Vybrala jsem vlastně ten přestup ve Vídni, případně se do té Vídni můžete i sami přepravit, ale ta cena za ten transport do té Vídně, za ten přelet mi nepřijde až tak hrozná ten příplatek. Kdybyste chtěli přímý let, můžeme to také nastavit, ale bude to trošku mimo tu naši cenovou nabídku. Takže zítra v 8 ráno s přestupem ve Vídni a obědvat už můžete v Dubaji. A v Dubaji, tady vlastně vám ukážu hotel, který jsem vám vybrala. A v Dubaji nejsou běžná ubytování v apartmánech u majitelů. Opravdu je tam lepší zvolit nějaký ten mini resort, mini hotel. A jak vidíte, ty nádherné pláže, to je
viděli. Tam, já bych samozřejmě doporučovala o den delší dovolenou, ale visí to trošku na té ceně, na té investici do té dovolené, což úplně chápu. Na druhou stranu, v této ceně už máte all inclusive v resortu. Máme tady skloubení, koupání a dovolené u moře. Velice exotické dovolené. A zároveň i máme tady speciální nabídku na vstupy na některé vylážené turistické místa přímo v Dubaji. Jo, takže tahle ta nabídka je taková víc zabalená, víc připravená, na rozdíl od třeba té Itálie, která je vyloženě ve vašich rukou, co si tam vlastně vyberete za tu zábavu. Zas ta dovolená v té Itálii se dá trošku časově roztáhnout v rámci toho vašeho budžetu. No, tak, tak, ano. Samozřejmě oni do té Dubaje se snaží turisty natáhnout, takže ta nabídka je prostě velice výhodná. Tak, máte ještě nějaké otázky, jak bych vám mohla pomoct s výběrem? Já bych asi letěla do té Dubaje, vám musím říct, protože já třeba osobně Itálii a Francii znám velmi dobře, ale je pravda, že ta Dubaj je hodně taková teď moderní, jo, je to taková trošku konzumní věc, ale mě by to docela zajímalo. A když jsem nedávno přelétala přes Dubaj, tak mě velmi zaujal ten půdorys a ten urbanismus. Jako rozhodně tím překvapíte. Rozhodně tím překvapíte a zaujmete. A myslím, že i sám sebe. Úplně bych to nezavrhovala. No, no, ono se to nezdá, rozumím. Já to mám úplně stejně. Tak, já vám nabídky nechám je teda v parametrech, jak jsme si je nastavili. Jak jsem vám říkala, stačí mi zavolat, napsat, budete mít na mě kontakt. Tak, já už to dávám tisknout. A jsme domluveni. Máte 3 dny čas. 3 dny čas. Potom je potřeba tedy mi zavolat nebo napsat, kterou nabídku jste vybrali, jestli jste vybrali. A já bych vám poslala smlouvu, vy mi ji podepíšete, dneska to jde všechno přes internet, nebo se se mnou můžete zastavit. A je pak potřeba do 3 dnů složit zálohu. Výjimka je u té Dubaje, tam byste letěli hned zítra, ale nic není nemožné a dají se změnit i ty termíny třeba na příští týden, ale teď je to takhle last minute výhodná nabídka s odletem přímo zítra. Takže by bylo pak potřeba mi ještě dnes dát vědět, abych vám vybavila všechny potřebné dokumenty. Jinak předem nic nepotřebujete, krom cestovního pasu, protože Dubaj není v Evropské unii. A případně platný občanský průkaz, pokud se jedná o tu Itálii a Francii. Jo. Samozřejmě ty nabídky se přelévají, takže třeba za pár dní příští týden zas pro vás můžu mít další jinou nabídku. Jo, určitě, určitě. Ještě se vás zeptám, už jste s naší cestovkou někde byli? Tak na příští dovolenou, až u nás pojedete někam příště, tak už budete mít 5% slevu jako věrnostní zákazník, věrnostní slevu. Tak, koukám, že už je to vytištěné, já jenom dojdu to připravit. Tak. Každá z nabídek je hezky sešitá, aby se vám nepomíchaly. Máte tam i odkazy, pošlu vám i nabídku do vašeho e-mailu, abyste se mohli online přes průklik podívat na jednotlivá ubytování, prolínout si v klidu ty letenky a podobně. Takhle vám to dám vytištěné v deskách, abyste se mohli i v klidu takhle na té papírové verzi podívat. Tak já doufám, že jsem vám pomohla, že si užijete krásnou dovolenou, že mi dáte brzo vědět, kterou jste vybrali a třeba až se budete chystat v létě nebo zimě na dovolenou, tak mě neváhejte zase navštívit. Krásný den.